Přátelé, kamarádi, vítejte u Aleše na střeše. Nacházíme se na nádherném místě Vila Richter s nádhernou výhlídkou svatováclavské vinice. A já tady mám vzácného hosta. Já se jmenuji Aleš Materna, jsem hudební redaktor webu eReport. O hudbě píšu už víc než 30 let. Psal jsem do magazínu Spark kdysi v Ostravě. Pocházím z Ostravy. To nevadí. Pocházím z Ostravy a mám tady dneska vzácného hosta. Co pochází z Třince. Tady vidíte Suchachar. A z Třince k nám přijel. Ne, z Třince ne. Z Třince ne, už ale ne, pochází. Z Mníšku pod Brdy jsem přijel. Zpěvák, textař, herec. Jo, tak herec. Děkuju. Tomáš Klus. Ahoj, čau. Ahoj. Vítám tě tady, jsem rád, že jsi moc přijel, že jsi si udělal cestu tady, máme krásný počasí, tak je to nádherný. Všecko dobrý. A já hned tady na úvod bych chtěl říct našim fanouškům, budeme opět zase soutěžit. Budeme soutěžit o CDčko, já tady vám ukážu jedno, ale o tohle nakonec soutěžit nebudeme. No, protože já jsem měl přivést CDčko a já jsem na to zapomněl, protože já zapomínám různé věci. Protože já pak začnu myslet na něco jiného a zapomenu na to, co jsem myslel předtím. Ano. Takže tohle, já ho podepíšu, to, co přivezu, ano, to, co ano, ti dám, tak ano. To já podepíšu a to bude předposlední deska, kterou, nebo teďka poslední, ale za chvíli už předposlední deska cítím. Cítím, dobře. Ale ty tomu připravuješ novou desku. Ano, já připravuju novou desku. Novou desku. Já doufám teda, já ti řeknu příběh tady k tomuhle CDčku. Ajaj. já doufám, že teda ta nová deska se trošku vrátí k těm kořenům, k těm úplně začátkům, jak jsi vydával ty písničky a ty... Protože jednak je to alternativní hodně. Mm-hmm. A jednak já jsem tady tohleto CDčko objevil v antikvariátu a říkal jsem si, hele... Antikvariát, no, tak měl jsem v kapse 200 korun, tak jsem říkal, no, když to bude stát do 200, tak si ho koupím, no, tak si schválně tipni, kolik stálo v tom. 20. Trošku víc, 50. Ale tak jsem si ho koupil za 50 korun, takže ono, tady to zrovna asi nejde moc na odbyt, nebo možná je hodně alternativní, nebo... My jsme jich ani moc nevydali, tady těchto desek, takže to bude kus nahoru to pojede. To třeba bude jednou mít velkou cenu, no. Mm. Dobře, takže do soutěže věnujeme novou desku, nebo tu poslední zatím cítím. Tak jest. Dobře. Ale já jsem si totiž vzal, po naučení Jirku Kučerovského, kytaristu dvorního mýho a přítele dobrého, odchytla v Brně jedna slečna servírka, přišla za ním a řekla mu, a vzkažte Tomášovi, že starý Tomáš je starý Tomáš. Takže já jsem si vzal po naučení a nová deska se bude jmenovat Tady Tomáš. Takže to už je oficiální název, který můžeme zveřejnit. Jo. Je to jako Tady Tomáš, ale první písnička se jmenuje Tady Tomáš a je to písnička o tom, že tady to má moje žena o mě celý. A myslím si, že to je ten návrat ke kořenům. Především v tom, že točíme tu desku ve studiu, kde jsem točil první desku u Luďka Malára na Mlacové ve Zlíně. Aha. A že si ji sám produkuju, že to je celý v mojí režii, že ty věci jsou přesně tak, jak já bych si je udělal, kdybych to uměl. Ale mám okolo sebe skvělý muzikanty, kterým jsem vždycky dával, ne že hodně prostoru, ale vždycky jsem dost dal na to, co si oni myslejí, o čem, což je jako super, vést ten dialog, ale já jsem si moc nevěřil jako muzikant a pak to bylo takový občas dost jako splácaný, někdy třeba až přeplácaný. Ale tady jsem se rozhodl, že to prostě chytnu do svých rukou a jsem nadšen, protože ještě nejenom, že mám okolo sebe skvělý muzikanty, kteří se za tu dobu stali taky skvělí přátelé, ale jsme se taky skvěle sehráli a myslím, že fakt jako hodně těch věcí je vlastně jako první take třeba, jo? A já jsem to chtěl, aby to bylo jednoduché, aby to bylo takový jako jak to zahrajem na koncertě, tak to je na té desce, ale bez chyb, no ne vždycky. A zároveň tam mě po boku seděl zvukový mistr Luboš, který je prostě totální, jako já jsem nikdy neviděl nikoho, on nejdřív nás musel trošku schroupávat, protože on je hodně takový precizní, má rád pořádek a všecko jako takzvaný akvárkou udělaný a my jsme dost jako anarchisti, když někam přijedeme a hnedka všecko je hrozná legrace a různě se zamykáme na záchodech a pak vyhazujeme ty klíče z oken a taková ta šikana a to on chvíli jako schroupával, protože mu to narušovalo to akvárko, ale jednak myslím si, že my jsme jemu pomohli k nějakému jako uvolnění se a on nám pomohl k tomu, že myslím si, že ta deska bude mít skvělý zvuk. Protože on opravdu tím, jak je takhle pintlich jako v životě, tak to má i v té práci a je to navíc jako multiinstrumentalista, který tu hudbu jako taky živě sám hraje, takže dokáže
dokáže říct, kdy už je to jako zbytečně jako muzikantský a kdy je to jako zbytečně laický. A do toho všeho je to fakt jako inženýr, který rozumí tomu, co dělá, která frekvence, kde má být a jak, a když už je někde něčeho hodně, tak to umí jako rozhodit někam, kde toho je málo, což pro mě byla úplná chemie a strašně rád jsem jako mu seděl po boku a koukal na to a jenom s otevřenou pusou prostě koukal na to, co všecko vlastně je hudba, že to není jenom to, že to zahraješ na tu kytaru, ale že prostě každý zvuk má svý místo někde na té nahrávce a že teprve potom to může znít dobře. A myslím si, že opravdu jako na to, že vlastně jsem folkář nebo písničkář nebo pop písničkář, tak přijdeme se zvukem, který si myslím, že je jako hodný poslechu. A snažil jsem se taky být velmi, což nebývám, striktní v rámci playlistu, protože takový, jako myslím si, že to mají všichni muzikanti, mají ten sen, aby si lidi udělali čas na to, aby si poslechli celou tu desku, protože ten kontext těch písniček má nějaký smysl pro nás. A takže jsem z tohohle toho ohledu jako hodně škrtal a ta deska se vejde do 39 minut i s bonusem. Takže je to takový jako čas, který člověk je, myslím si, i v dnešní době schopen s tou deskou strávit, a abych za to byl moc rád, protože mě strašně baví pozorovat lidi, kterým tu desku pustím a ona furt umí překvapit, že chceš jakoby vědět, co přijde, a to mě na tom, a to mi to neříkám jako sám za sebe, ale tím, že je to ta věc, která spojuje ty recenzenty, který jsem to, nebo ty rodinní příslušníci většinou, kterým jsem to pouštěl. Já teda musím říct, že dneska znám to tady pouštěl z telefonu a už z toho telefonu to zní skvěle. No a to je nesmíchaný, že jo? To je noční, je to ještě nesmíchaný a hlavně je to jako noční můra muzikanta, že jo? Jakoby položený telefon na stole a pojď si poslechnout novou věc. Ne, tak já bych se budem těšit, že nám třeba tady zahraješ něco naživo po natáčení z té nový desky. Budu moc rád, já ty písničky moc neumím, protože prostě jsem byl teď ponořený do producentské činnosti, ale to nevadí. Zahraju rád. Tak jo, tak skvěle, budeme se těšit. A ještě teda na úvod bych chtěl tady poděkovat svým partnerům tohoto natáčení, což je Vila Richter, kde sedíme teďkom, natáčíme, potom je to agentura Share Yourself, která to dneska tady natáčí, a potom tady máš nějaký dárky, zase ti věnuju nějaký dárky, to máš od Vila Richter Prosecco. To je fantazie, děkuju vám, Vilo Richter. Tady další můj partner je Tep Factor, jo? Takže tam si můžete s manželkou zajít. Tep Factor. Tak my si za Tepem. Je to pevnost Bojard, jo. Je to prostě, znáš českou pevnost Bojard, nebo českou neznáš asi. Českou neznám. To byli Francouzi, ne? To byli Francouzi, no. Přesně tak, ale prostě tady v Čechách je taky, to si najdeš určitě kde. Je to kousek od tebe. No tak, kousek od tvého bydliště. No takže tak to zajděte se tam. A potom to je něco na dům, no. Něco na zahradu, na dům. Já se zásobuje to, pane Karfí. A Bamal, to je potěr proti plísni. No tak vidíš speciální. To, já jsem starý plísňák. No, takže plísně ti to vyžene z domu a můžeš natírat a navíc to zvyšuje teplotu vevnitř. Tezky. Je to nějaká nová technologie, firma Abamal. Děkuji všem partnerům. Já bych taky chtěl poděkovat svý partnerce Tamaře, že tady můžu teďkem s tebou sedět. Jo, super, děkuji moc. No. Takže těším se, že si popovídáme. A chtěl bych začít takovými třemi důležitými věcmi, které se odehrály docela v nedávné době. Za prvý to byly povodně, za druhý to byly volby tento víkend. A za třetí to byla taková smutná událost, která se udála u tebe v rodině, v podstatě smrt tvého psa. No. Povodně, vy jste měli včera koncert na pomoc vlastně povodním, nebo respektive na těm postiženým lidem. Moravskoslezským kraji jsme pomáhali, respektive všem zasaženým oblastem, a já jsem byl úplně v šoku, protože my jsme byli druhý v pořadí, my jsme hráli po Anetě Langerovi a v momentě, kdy za náma přišla Ester Janečková, která to moderovala, a řekla nám, že už je na účtu 10 milionů, tak jsme byli všichni v takové jako krásné euforii, ale zároveň já jsem říkal, no, že já jsem vlastně nebyl tak překvapený, protože my tohle to umíme jako Češi si v těchto chvílích pomáhat. No a je to myslím moc hezký, že nás umějí některé věci takhle spojit. A zase spousta věcí, které nás umí rozpojit. Přesně tak. Což je škoda. Ty povodně zasáhly hlavně tu severní Moravu, my oba dva jsme pocházíme do tamtud Ostrava, Třinec. Ostravu to teda zasáhlo si víc, v Třinci taky bylo něco? V Třinci bylo, no, strhlo to tam nějaký lávky a tak ono to tam, ta Olše nebo Olza teda, jak jsem říkal já vždycky, tak umí se rozdivočit, ale myslím si, že jako tak strašný jako třeba Krnov nebo Opava, myslím, že to jako nebylo. No. Přátelé, kamarádi, rád bych poděkoval partnerům mého natáčení a podcastu u Aleše na střeše, kterým je firma Abamal. Kluci vymysleli zcela jedinečný technologický produkt, který bojuje s plísněmi a pomáhá při zateplování místnosti.
Děkuju moc za vaši podporu. Děkuju. Já jsem Jakub. A já Peter. A vyrábíme Abamal. A máš tam ještě rodinu, vlastně Třinci, někoho? Mám tam babičku, ale ona bydlí nahoře na terase, takže tam je to v pohodě. Takže dobrý, sledovala. Na terase není, terasa není jakoby část domu, ale část města, jo, aby si pak lidi nemysleli. Já jsem třeba bydlel v Ližbicích. No a co? Do dnes to mám rád. Je to hezký, že jste teda, že jsi účinkoval včera na tom koncertě, že se to vybralo velká část. Hele, když tě to nezasáhne, tak musíš aspoň zasáhnout. No, jasný, jo, tak to je pěkný. Teďko o víkendu proběhly volby. Ty jsi vlastně svoji předchozí desku, nebo předminulou desku, nazval Čau Česku. Ta byla vyloženě hodně politická. Já si pamatuju na náš minulý rozhovor, to právě bylo před těmi dvěmi lety. A ty jsi tam tenkrát samozřejmě hodně brojil proti Andreji Babišovi, prezidentovi Zemanovi. A v podstatě potom si sám říkal, že ta změna musí přijít, jo, že to vidíš takhle. Prostě byl to tvůj pohled nějaký. Samozřejmě polovina národa třeba má, nebo necelá polovina má zase trošku jiný pohled na tohle. Nicméně dopadlo to tak, že ty volby samozřejmě Andrej Babiš prohrál tenkrát, nebo respektive neprohrál, ale nebyl schopen sestavit vládu, takže vládla tady, máme tady novou vládu, máme nového prezidenta. Nicméně teďkom ty krajské senátní volby, nevím, jestli jsi to sledoval, ale dopadly tak, že vlastně Andrej Babiš opět vyhrál drtivě a včera prohlásil, že chce se vrátit zpátky do vlády a že chce vlastně vrátit tu svoji vládu zpátky. Mohl bys to nějak komentovat? Ne. Nechceš komentovat politiku. Nechci se tomu vyjadřovat. Já teď procházím velkou jako deziluzí z české a vůbec obecně z politiky. Vzhledem k tomu, že jsem... A vlastně asi o tom nechci vůbec mluvit, no. Protože jsem jenom smutný tady v tomhle ohledu a hledám nějakou svoji pozici. A především jsem zjistil, že tahle ta moje část osobnosti, která ráda komentuje to veřejné dění, a strašně zkomplikovala život tomu, co skrze mě přichází, a že to ego, který kolikrát mohlo být motivovaný něčem ctnostným a takovou touhou potom dát lidi dohromady a jít za nějakou správnou věcí. Takže když jsem pak viděl prostě to, co umím udělat na koncertě a s jakou parádou lidi umějí odcházet v momentě, kdy do nich nepražím furt nějaký svoje postoje, takže opravdu ty lidi umím spojovat. A že tím, že jsem furt kecel do svých písniček, tak jsem od nich odvedl pozornost a je mi to líto, protože já kdybych držel hubu a jenom zpíval, což mi dost často ty kritici říkali, přesně, tak by to vlastně stačilo, protože já to mám i v těch písničkách. Mám to tam vlastně hodně. A včera právě na tom koncertu pro povodně, na podporu povodní, jsem zahrál tři písničky na téma, který prostě pro mě palčivý je, a to jsou klimatické změny. A mě prostě strašně a vlastně to koresponduje s nějakou mojí deziluzí z české politické scény, kdy tady máš povodně, ve státech, které byly zasažené tou povodní, tak vlastně většina politiků vzdává do souvislosti povodně a klimatické změny. A u nás se toho nikdo ani nedotkl. Ani slůvkem se žádný z vládních politiků nedotkl klimatických změn, protože to lidi nechtějí slyšet. Ale co jiného může být tím jasným důkazem toho, že je potřeba začít dělat věci jinak. A pak se v momentě, kdy nekomunikují takhle důležité věci nějakým jasným způsobem, tak se nemůžou divit, že tady vyhrávají nebo překvapují politici, kteří prostě razí naprosto zkostnatělý postoje vůči klimatickým změnám a jsou to vlastně svým způsobem furt popírači nebo zjednodušovači těchto věcí a že tady mají svý publikum, protože prostě my některým důležitým tématům prostě tu pozornost nedáváme my, nebo respektive to zrcadlo, který nám je ta politika. Ale já jsem tam prostě zahrál ty písničky, ve kterých to je, a nemusel jsem k tomu nic víc říkat, protože to je v těch písničkách. Takže asi teďkom chci kráčet touhletou cestou, protože už jsem toho řekl strašně moc, ty moje postoje jsou asi známý a není potřeba se v nich dál zaobírat a bohužel to furt je stejný, takže ono se to já se můžu vykřičet a můžu být za idiota na všechny možné strany a vlastně nic moc se nikam nehne. Takže já chci dát slovo písním, protože jsem písničkář a
A tam to všechno je i na té desce, i na té nové desce, tam nejsou politické písně, ale jsou tam, je tam můj pohled na svět a je tam to, jakým způsobem ten svět vnímám, ale zároveň tam nabízím to, aby si tam každý našel svůj prostor a třeba si položil taky nějaké otázky o svém životě a o životě okolo sebe, o světě okolo sebe. Tep Faktor je česká pevnost Boyard. V týmu se svými přáteli nebo kolegy plníte 25 úkolů ve 4 kategoriích. Na šikovnost, fyzičku, přemýšlení a trpělivost. A když to zvládnete, a vy to zvládnete, tak na vás čeká tento poklad. Přátelé, kamarádi, já bych rád poděkoval partnerům mého podcastu U Aleše na střeše, kterým je firma Tep Faktor, česká pevnost Boyard. Děkuju moc. Užijte si to. Díky. Jo, souhlasím. No, jako já, když to tak srovnám, tak tenkrát jsme dělali rozhovor, tam jsem poslouchal tu desku Čau Česku a byly tam samozřejmě dobrý nápady, byly tam dobrý písničky, ale přece jenom bylo to moc té politiky. Přišlo mi to, že to je hodně. Jsem to potřeboval, no, když to člověk prostě prochází jo, různýma fázema a já jsem byl rozněvaný mladý muž, jako a, nebo možná pořád jsem, ale už nejsem rozněvaný, jenom se snažím hledat jako jinou cestu, protože ta cesta odporu nebo ta cesta označování jako viníků a ukazování prostě, ono to kliše, takový to jako začni u sebe, chceš-li změnit svět, prostě změň sebe. To je Gandhi, prostě, který měl totální pravdu, no, jako, protože v momentě, kdy člověk jako promění sám sebe k tomu nejlepší, nebo k té nejlepší verzi sebe sama, tak tím nainspiruješ ty lidi okolo sebe. Opravdu mění svět jako v dosahu svých rukou a tam ho opravdu můžeš jako ovlivnit. A v momentě, já jsem přišel na to, že když já budu pracovat na svý mysli a nebudu propadat prostě vztekům a zbytečným smutkům a budu schopný prostě vždycky přijet na koncert a bejt tam do posledního člověka, když si budu chtít povídat nebo se podepisovat nebo cokoliv a budu schopný rozdat tu radost. A zároveň si samozřejmě, když za mnou někdo přijde a bude si chtít povídat o Palestině a proč mám tenhle ten postoj, já to strašně rád udělám. Ale mám pocit, že jak jsem prostě teďkom poslední půl rok nebo poslední rok vlastně jako narážím se svýma názorama do totální zdi a ignorace ze strany médií a ze strany politiků, tak opravdu jako ten osobní kontakt a ta osobní zkušenost člověka s člověkem, kdy pak za tebou přijde ten člověk, řekne po koncertě, já jsem tady, protože mě sem přivedla kámoška, a ty nejsi taky kokot, jak jsem myslel. Víš? A říkám, no já vím, že jo. Jako, a vlastně jako vidíme spoustu věcí podobně, jenom ten zprostředkovaný, že v momentě, kdy to není tou písní, ale je to nějaký výrok, který člověk prostě napíše někam na internet, pak si ho převezme někdo a někde ho zacituje, tak se to jako umí strašně rychle obrátit proti tobě. A vlastně i lidi, se kterýma vidíš ten svět podobně, tak nejde o to, aby mě měli rádi, ale ti nerozumějí prostě a přitom to je to, co, jako o co mě v životě jde nejvíc, abychom si rozuměli a abych já byl v nějaké jako pravdě a sounáležitosti s tím, co cítím a s tím, co jsem. A to vlastně už v těch písních bylo dávno předtím. Jasně. Jenom jsem měl tendenci je moderovat a to je zbytečné. A na závěr ještě pro naše fanoušky otázka o to CDčko. Aha. A já jsem vymyslel takovou otázku. Napište do komentářů, jak se bude jmenovat nové album Tomáše Kluse. My jsme o tom mluvili na začátku, ano. Takže si to zkuste někde najít, dohledat. A jak se bude jmenovat nová deska Tomáše Kluse, napište to do komentářů. Případně přidejte nějaký zajímavý postřeh z koncertu Tomáše, co se vám líbilo, nelíbilo. A mějte se krásně a těším se na další díly u Aleše na střeše. A děkuji moc Tomáši Klusovi. Já děkuji za pozvání. Mějte se krásně. Ahoj. U Aleše na střeše Tomáš Klus, písnička se jmenuje Baťužek. Z nový desky. Tak jo, děkuju. Došel až na konec cesty a zapálil oheň. To na znamení, že už není kam jít. Ještě jednou to zkusit a pak honem. Všechno to hledání navždy opustit. Nikam nevedou cesty toulaví. Štěstí neleží a nečeká tu na něj. Tak tu sedí sám a svět ho nebaví. A jediné, co cítí, je beznaděj. A tak tam skočí, schoří a všechno to skončí. A ti, co čekají, že se vrátí, ať se vyplakají oči.
dělal, co mohl, ale dál už nemůže. Konečně chlapeček sundal baťůžek. A teď je takový harmonikový solo, jo? Dobře ví, co všechno cestou ztratil, že hledal přesně to, co opustil. Ale přesto všechno slovo chlapa platí. Ach, snad mi přesto všechno odpustíš. A tak tam stojí, skočí a všechno to schorčí. A ti, co čekají, že se vrátí, ať se vyplakají oči. Dělal, co mohl, ale dál už nemůže. Konečně chlapeček sundal baťůžek. A tak tam skočí, schoří a všechno to skončí. A ti, co čekají, že se vrátí, ať se vyplakají oči. Dělal, co mohl, ale dál už nemůže. Konečně chlapeček sundal baťůžek.